Zdravím všechny příznivce elektroniky a vývojového prostředí Arduino. Dneska bych tady chtěl něco povědět o téhle destičce, kterou jsem si tady spáchal jen tak jakože narychlo. Jak vidíte, jako Arduino to nevypadá, ale opak je pravdou. V podstatě to je Arduino. Momentálně v tom je teda použitá ATmega32, s tím, že se tam dá Osadit. Tady vidíte seznam veškerých ATEMek, který se tam dají strčit, takže 16, 32, 164, 324, 644 a 12, 84. Tady od 85, 35 se vůbec od té nic neříkám, protože tam má jenom 8 kg paměti a myslím si, že to je hodně velký krok zpátky. Ale už od té 16 z 16 kg paměti. Flash už je to použitelný, Samozřejmě není to klasická řada Arduin, který používají trošku jiný čipy. Tohle je taková, taková dodělávka do Arduina, aby tam tyhle čipy šly použít. A jde o to, že tyhle čipy mají 32 vývodů, které jsou použitelné pro jakoukoliv vaši aplikaci. No a proč vlastně dneska to tady říkám, tak je to proto, protože jsem se setkal v poslední době s problémem, kdy jsem potřeboval procesor s větší pamětí a teda pamětí s větším počtem vývodů a samozřejmě použít klasický UNO, který má, nevím, teď plácnu 20 vývodů plus minus, tak to je poměrně málo. A pak vlastně vyšší procesory až, až nějaká vlastně to MEGO, který má, řekněme, teď nevím kolik, 70-80 vývodů, což už je zase moc a samozřejmě hraje v tom roli i cena. Tyhle procesory se dají pořídit velice levně, bohužel ne teda v tomhle pouzdru klasickým v DIPu, DIP 40, tak ty jsou poměrně drahý, třeba teleta ATmega 32, tak vyjde na nějakých v Číně, mám pocit 50-60 korun, asi takhle nějak zhruba se to pohybuje, plus minus. Nicméně, pokud by se použil procesor v klasickém SMD pouzdru, tak tam je to o to zajímavější už potom. A co je pro mě velice zajímavé, je ATMega 644, která má v podstatě 64 kg paměti, 4 kg paměti RAM a samozřejmě 32 vývodů použitelných do nějaké aplikace s tím, že teda má ještě dva sériové hardwareové porty, což je pro mě taky plus, protože sériový porty používám poměrně často a tak se mi docela hoděj. Existuje varianta 324, která má tři sériové porty, ale hůř se schání v Číně, nevím, jestli to tam vůbec měli. Samozřejmě se hned se dá, ale jsou tam trošku nějaké omezení ohledně těch tří sériových portů, takže netřeba to nějak asi hrotit. Samozřejmě lze použít e, virtuální sériové porty, softwarový, takhle. Čili já jsem se tady vyrobil takovou nějakou destičku, na který jsem si to zkusil, protože já jsem zrovna tady tu 32 procesor tady doma měl. Tak říkám, vyzkouším to, tak jsem si to tady takhle jako zbastlil, jenom takový, taková rychlo, rychlo bastl deska. Ale v podstatě je to, je to, dá se říct, skoro plnohodnotný Arduino kdy se tady je programovací ISP konektor, kterým se tam teda nahraje bootloader a tady potom přes tyhle konektory jsou, se připojí normálně USB TTL převodník a pak už tam se normálně klasicky nahrává, nahrává ten firmware klasicky přes USB a USB TTL převodník, protože samozřejmě toto nemá přímo integrovaný, integrovaný ten převodník. Samozřejmě šel by tam dát, ale těch převodníků se mi tady válí plno, tak jsem to ani nedával. A samozřejmě tady jsem si vyvedl nějaký porty. Jak říkám, jsou tam 4, 4 8-bitové porty, což znamená, že tam je celkem 32 vývodů, respektive pinů, které se dají použít pro ovládání čehokoliv a kdekoliv. Když mě jde o to, o... jestli bych měl natočit možná nějaký další video, kde bychom si o tom řekli víc, a já si pravděpodobně udělám nějakou i vývojovou desku trošku líp už udělat. On samozřejmě existuje k tomu originálu, k tomhle tomu já teď nevím, jak se to čte, jo? Tak k tomu existuje samozřejmě vývojová deska. E, nevím, jestli se to dá, kde se to dá sehnat, ne, nebádal jsem to ani moc. Protože bych si to asi udělal podle sebe. Ale pokud by byl zájem, tak můžu udělat třeba nějaký další video, případně napsat na to nějaký článek. Protože si myslím, že to je velice zajímavá alternativa, jak získat takovou vyšší, jako je vyšší procesor s víc, s víc vývodama za rozumný peníze. Já jsem ještě na ní neřekl, kolik teda koštuje ta třeba, ta, co je pro mě zajímavá, ta 6404 tak nechá se v Číně sehnat od nějakých 25 korun jo, ten procesor. Samozřejmě v SMDčkovém pouzdru. A to je srovnatelný s klasickou um, ATmega 328 328, myslím teď, jo, 328, která je v UNU, která má těch vývodů podstatně míň. Jo. Takže toho, z tohohle pohledu to je pro mě velice zajímavá alternativa, a samozřejmě používá se na to klasický vývoj prostředí od Arduino IDE, kde se jenom doinstaluje podpora pro tyhle procesory a funguje to. Co jsem tady dneska zkoušel, tak vypadá to, že to funguje velice pěkně, velice dobře. A podpora těch procesorů je tam poměrně dost, takže může to být velice, velice zajímavá taková alternativa k klasickému Arduinu když někdo potřebuje těch vývodů víc, ale zase nechce jich zbytečně moc, jako je na, tom na to Megu. A samozřejmě ta, ta, cena toho Mega je taky trošku, trošku jinde. Já to beru trošku ještě z pohledu toho, že ono se nechá to Mega pořídit v Číně za plácnu 150-180 korun. Jo, normálně bude fungovat. Problém je, že pro mě, jako člověka, který vyvíjí aplikace, tak je to nepoužitelný. Mě nezajímá ta deska, mě zajímá ten procesor samotný. No a to je problém, protože ten procesor se v Číně pohybuje někde kolem stovky, od stovky do 150 korun, v podstatě za stejnou cenu, za kterou koupím celou vývojovou disku. A tady to je někde kolem dvou no. stovek. Čili i z toho důvodu je pro mě tohle to celkem zajímavý za rozumný peníze. Tak jo, pokud by byl zájem, tak můžu natočit nějaký podrobnější video, jak to třeba rozchodit, jak to funguje, napsat na to třeba nějaký článek. Rozhodně si myslím, že to je super, super věc. A tak uvidíme. Když tady dejte vědět a zatím se mějte. Čau, čau.